Dámy a pánové, dobrý podvečer. Já jsem strašně rád, že jste opět po roce zvolili Boskovický zámecký skleník pro to, aby se zde vyhodnotila anketa o nejlepší fotbalisty na okrese Blansko za rok 2015. 15. ledna 2016 proběhlo vyhlášení ankety fotbalisty okresu Blansko. Jedná se o 14. ročník této oblíbené ankety, která si našla své příznivce a svoji tradici. V letošním roce došlo k vyhlášení na základě dvoukolového systému, kdy hlasovali jednotlivé kluby o hráčích, kteří se umístnili na prvním až 11. místě. Z tohoto hlasování vzešla tedy konečná jedenáctka a kromě této ankety z řad dospělých mužů jsou vyhodnocováni tradičně i nejlepší rozhodčí, nejlepší trenéři a nejlepší mládežníci, počínaje přípravkou přes žáky po dorostence a rovněž jsou oceněny osobnosti, které vchází každý rok do síně slávy. V letošním ročníku se na prvním místě této oblíbené ankety umístnil hráč David Juran. Jsem rád, že toto ocenění získal právě on, neboť se jedná o velmi talentovaného brankáře divizního klubu FK Blansko a zároveň amatérského reprezentanta České republiky. David Juran, měl jsem tu možnost ho vidět v utkání, kdy chytal za Českou republiku na amatérské mistrovství Evropy v Irsku, neboť jsem sám v Dublinu dvě utkání navštívil a musím říct, že podal velmi dobrý výkon a byl velmi dobrým a důstojným reprezentantem okresu Blansko. Po vzoru pořádané akce vyhlášení fotbalisty okresu na okrese Blansko s touto akcí začala rovněž okresní fotbalový svaz Břeclavi a rovněž na Břeclavsku si tato akce získala oblibu. Stalo se již tradicí, že ceny předávají na této akci internacionálové a rovněž lidé z politiky, zejména tedy poslanci či senátoři, kteří se rekrutují z okresu a internacionálové v čele s Karlem Jarůškem, který je okresním patriotem a který pochází z Blanenska a velmi dlouho působil funkcionářsky taky hráčsky na okrese Blansko. V letošním roce je divizní tým FK Blansko posílen o výraznou osobnost českého fotbalu, kterou je Petr Švancara, který zejména v domácím prostředí zatraktivnil proběhnuvší utkání na divizní úrovni, přilákal spoustu diváků a postaral se o velmi kvalitní zábavu vzhledem ke své velmi veselé povaze a osobnosti. Bohužel se nám nepodařilo zajistit jeho účast na dnešní akci, neboť on je osobností velmi žádanou, která má spoustu povinností, jak tedy mediálních, tak sportovních. Musel se dnes omluvit pro jinou akci, která probíhá v Brně. Přesto, že sám je oceněn a obsadil v anketě 4. místo. Což je výrazem, ale zase velmi kvalitního hodnocení respondentů ankety, neboť jak je vidět, tak ani takovýto hráč s ligovými zkušenostmi nezískal prvenství a toto získal skutečně hráč nejvyrovnanějšími a nejkvalitnějšími výkony za celou sezónu. A to David Juran. V závěru zbývá poděkovat sponzorům, kteří se samozřejmě podílejí na zajištění celé akce. Z nichž bych jmenoval město Blansko, město Boskovice, pivovar Černá Hora, firmu Hyundai. Rovněž je nutno poděkovat organizátorům, kteří se již po několik ročníků velmi dobře této organizační akce zhostili. Krásný páteční podvečer z Boskovického skleníku, kde probíhalo vyhlášení fotbalisty okresu Blansko. Já bych tímto chtěl poděkovat všem zúčastněným a hlavně těm, kteří celou akci organizovali, jelikož jako každý rok byla povedená a hlavně bych chtěl pogratulovat vítězům.